Zdarec všichni, moje jméno je Nejva. Dlouho jsme se neviděli, tak jsem si říkal, že je možná na čase zase do něčeho pustit a nahrát nějaký video. Projel jsem si knihovnu, na Steamu samozřejmě, a narazil jsem na hru, která se jmenuje Alien Breed. Tohle je Alien Breed. Já jsem si ji kdysi pořídil, protože jsem myslel, že to je taková ta původní stará verze, protože asi víte, že já mám prostě slabost pro ty starý hry z 90. let. A překvapilo mě, že to nebyla ta stará hra. Nejdřív trošku nepříjemně, ale potom jsem byl fakt nadšený. Alien Breed je předělávka staré hry, je to akční hra viděná z ISO 3D z vrchu, uvidíte za chvilinku, uvidíte, o čem to je, je to prostě o tom zabít co nejvíc nepřátel, kteří na vás jdou. Není to originální, ale ta hra je dobrá. Pustíme se do toho. Dáme single player samozřejmě, pustíme se do story mode, když tady můžeme mít spoustu jiných modů, free play, různý přestřelky a takovýhle. Pustíme se do nové hry, samozřejmě, všechno nám to vymažou, jasně. A jakou dáme obtížnost? Já jsem tady tu hru dohrál celou na Rukyho a myslím si, že by bylo dobré se podívat na to, jak to hrajou veteráni. Tak dáme veterána. Intro. Who's there? Lieutenant Mia. Yeah? I wanted to speak with you. Gravitational anomaly detected. Warning. Conrad, why do you hate synthet? Can you walk? You hit something. You saved me. Indeed. Not much gets by you, Chief Engineer. Come on. Wait. I need to get to the bridge and see how dead we are. What about the envoys? The mission? They are probably all dead. The upper decks have been torn to pieces. Maybe I can help. Negative. Head to the main reactor and shut it down before it overloads. If it does, everyone on this ship is dead. Stay in radio contact and be careful. Keep us alive. OK, takže v tom komiksově rodinném intru jste viděli dvě důležité věci. První je, naše loď Leopold narazila do nějaký jiný větší lodi. A ta druhá věc je Mia, to byla ta dáma, která tam s námi byla. Jak jste asi poznali v té traverzi, která ji tam trčala ze zad, tak Mia nebude úplně živá, je to prostě nějaký android, který má za úkol prostě, je to důstojník, takže řídí loď a bude velmi, velmi, velmi důležitá. No a tohle jsme my, to je Konrád. Konrád je tvrdák, to poznáte za chvilinku. A je vybavený tady nějakou základní zbraní, tohle je nějaká půzní puška nebo něco takového, a tohle je prostě pistole, která má úplně super nekonečnou nábojů. Na Rukyho se o náboje většinou nebyla nouze, možná dobrokovnice, ale takový většinou to bylo v pohodě. Uvidíme, o co složitější bude to hrát za veterána. Když procházíte tady tam z ty chodby a místnosti vaší lodi, tak která teda jako dostala na prdel, jak to vidíte, narážíte na různé skřínky, které můžete prohledat. A teďka vidíte, že jsme sebrali nějaký malý health kit, což je super, to se vždycky hodí. Musíme dobře dojít ke skřínce, abychom mohli prohledat. Stun grenade, omračovací granát, super. Ty se úplně moc nepoužíval, ale možná se budou hodit. Máte tady pár jakoby předmětů, které můžete nést s sebou. Omračovací granáty, normální granáty, plechovky bohužel nemůžete, jinak bychom si ji vzali. A tady vidíte, že je nějaký oheň a tamhle vzadu, tady vidíte to, to jsou kredity, ty jsou velmi důležitý, protože budeme narážet na věci, kterým se říká Intex terminály, to jsou takový nákupní terminály, kdy si můžete pořídit nový zbraně, novou munici, upgrade a podobně, ale k něm se asi dostaneme až za chvilinku. Tak, co tady máme? Tady nemáme nic. Jak vidíte, můžeme si mapu docela dobře otáčet, což je fajn, protože pak třeba nejdeme jakoby hlavou dolů. Wow. A někdo křičel. Většinou nejdeme hlavou dolů, což je fajn. Pokud prostě máte hbitý prsty a otočit si to také potřebujete, tak všechno máte pěkně před sebou a hra se vám mnohem hraje.
Teďka jsme sebrali nějakou pojistku, něco na ten způsob. Tak, tady jsme nebyli. Co tu máme? Tady máme locker. On je fajn, že se vám to vždycky pěkně napíše, co tam máte před sebou. Jestli tam máte nějakou mrtvolu nebo 1000 kreditů, super. To se bude hodit za chvilinku. Ta grafika je moc pěkná. Postupem té hry se to vyvíjí, protože já nebudu spoilovat, ale různě se posouváte a vidíte prostě ty různé místnosti, stoly s různýma monitorama, počítačema. Tady vidíte, že to jsou prostě jakoby ubytovací buňky, takže tam mají postele, skříně. Je to prostě perfektně. Všechno to je ve strašným zmaru, protože všechno tady se prostě rozpadá a ničí se to. Malfunction, samozřejmě. Sebrali jsme pojistku do dveří, taky tam vrazíme a mělo by nás to jasně posunout sem. Držej se nám dveře. Holy moly. A tady vidíte náš objektiv. Postupem každého levelu, každý mise se vám odkrývá spousta objektivů a vy vidíte prostě za první na minimapě, tam máte ten trojúhelník, tamhle vpravo nahoře, kam se máme vydat a vidíte, co tam máte udělat. Není to žádný jako velký mozkolámač, takže všechno je v pohodě. Tady vidíte Intex terminál, super, shotcannon, paráda. Tohle je ta nejzábavnější zbraň z celé hry. Shotcannon neboli brokovnice. 8 nábojů. A malá lékárnička. Brokovnice je mocná zbraň. Dovede zabít většinu nepřátel na 1-2 zásahy, ale munice do ní je... není dost prostě. Teďka jsme v tom terminálu, můžeme nakoupit munici samozřejmě do pušky, do ty útoční, anebo do shotgunu, do brokovnice. Takže my samozřejmě vezmeme brokovnici. Potom, jak budeme vydělávat víc kreditů, nebo nevydělávat, ale nacházet, tak si můžeme nakupovat různý předměty a můžeme si nakupovat různý upgradey do těch zbraní. Každá zbraň může mít bohužel jenom jeden upgrade. Takže třeba assault rifle může být buď jakoby rychlou střelbu, může se rychleji přebíjet, nebo může dávat větší poškození. Většinou to je pro všechny zbraně jakoby stejný, není to moc variabilní, bohužel, ale i taky s tím docela zábava, tady s těma upgradeama. Co jsem neskoušel, tak jsou upgradey předmětů, možná bychom to mohli zkusit, co můžeme upgradeovat? Medistimulant. Compact detonation, wow. No, tak na to se pak podíváme. Později. A poslední věc, kterou tady můžeme udělat, je save progress, což je samozřejmě potřeba. Já si tady takhle sejmu na tu první pozici, protože asi budeme hodně umírat na veterána. Nedělám si iluze. Na Rockyho to nebylo tak strašný, tam jsem umřel asi jednou, dvakrát, třikrát možná. Tady to bude určitě mnohem horší. Tak, reaktor room, ten je tamhle před náma přímo. Já furt tady něco takhle strašlivě bouchá. Tady máte třeba jako takovou nějakou láhev s nějakým plynem, kterou můžete rozstřelit. Takový jakoby standardní princip tady v těch hrách. A zatím to dělat nebudeme, protože tam nejsou žádní nepřátelé. Nepřátelé za chvilinku uvidíte. A, tak vypadá to, že reaktorů máme tady. Wow. Tamhle proběhl, viděli jste to. První kontakt, super. Tak. Tady se nemůžeme dostat, takže musíme jít asi někud jinudy a musíme to někde odemčít. Žene nás to do nějaký haly, které tam je nalevo dole. Ale víte co, já bych možná prvně udělal to, že se podíváme tady sem. Tady je lidská mrtvola. Bohužel tady nacházíme spoustu lidských mrtvol, jsou to naši kolegové bývalí, kteří prostě neměli to štěstí a nepřežili ten náraz Leopolda do té druhé lodi. Tady vidíte další mrtvolu. Pro nás je to dobrý v tom, že oni dost často u sebe mají třeba munici, nebo nějaký health kit, nebo dokonce nějaký kredity, takže hodí se to. Jsme takový scavengeri. Tady bylo 1000 kreditů v té skřínce, což je parádní. Tak, tady jsou zavřený dveře, tam nějaká radiace, s tím se budeme se vypořádat asi velmi brzy. Ale ne teď. Konrad si může popoběhnout, což je taky dobrý. Za chvilku se jakoby unaví a hrozně funí. Nemyslím si, že by to mělo nějaký jakoby vliv na to, jak jako daleko doběhne, nebo jestli střílí přesně. Hej lidi, ale my se tady musíme nějak podívat, kudy se dostat. Pozor, jo, tady je keycard panel. Jo. Našli jsme tam nějakou kartu, to jste si všimli tam u těch dveří, které byly zavřený. A teď to můžeme pochodovat tady sem. Tak, human corpse. A slyšíte, jak tady takhle vrčí. Tady je další mrtvolka. Tak tím malý prax prostě ukrademe. A budeme si dávat pozor. Sakra, první. To byla naše první larva. To je takový ten nejslabší a nejprotivnější protivník. Ty protivníci jsou samozřejmě jakoby mimozemský lidský formy.
něco na ten způsob. Určitě se brzy dozvíme, nebo ne, možná ne brzy, ale dozvíme se v průběhu hry, kde se tady vzali a co tu dělají. A my je všichni musíme zabít, protože všichni mají jeden jediný úkol. A to je zlikvidovat nás. A další. Tak, a je takhle sejmu. Ty ses nám tady vyloupl docela blízko, jako jen tak mezi námi. Musíte si hlídat, abyste měli zbraň stále nabitou, protože nejhorší je, když prostě střílíte a jste velký přestřelat, co jde vám náboje, musíte přebíjet, trvá to spoustu času, když máte ten rychlej přebíjecí upgrade na té zbrani, takže potřeba si na to dávat pozor. Tady to jsou ty kredity, které jsme dělali tamhle z druhé strany toho ohně. 200 kreditů. Nic moc, to je ta nejmenší částka kreditů, kterou můžete najít, ale tak jako lepším drátem do oka si myslím. A já vás vidím, ne. Zhebni. Tak, super. Pošvih je ten, že ve chvíli, kdy vy jste za dveřma, tak i tady ty malé larvy, tak mají tu schopnost ty dveře otevřít a prostě vás zabít. Je to asi proto, jakoby za těma dveřma samozřejmě, je to asi proto, že ty dveře jsou na fotobuňku, nebo jak se tomu říká, prostě se ovládají pohybem, někdo si před ně stoupne, dveře se otevřou. Tak, nothing of interest, nic jsme nenašli, postoupíme dál. Tady jsou nějaký rozbitý dveře, které jsou trošku nepříjemný, tady jsou otevřený dveře, tady tam ještě vlezeme a pořádně to vybereme. Je tady minimálně jedna skřínka, takže jakoby za zkoušku to stojí, pojď. Mám tě. A ve skřínce nic není. A aby se vám ten předmět jakoby objevil, že se dá prohledat, tak je potřeba někdy přijít jakoby blíž k němu. Není to tak, že vejdete do místnosti a vidíte všechny předměty, které jakoby můžete jakoby sebrat, zabrat. Nebo otevřít, prohledat. Ale když se pohybujete jakoby tou místností, tak na to většinou narazíte. Tady tohle sto, to jsou skleněné stěny, neboli okna. A mají výbornou vlastnost, dají se rozbít, takže rozbijeme okno, a tady je mrtvo. Okrade mi, protože co s ní? Aspoň nám trošku posloužíš po smrti. 500 kreditů, to není špatný. Tyjo. Jsi dostal žolot až vlastně někam do kantýny na nákup. No, tady to vypadá jako kantýna, to je pravda. Tak, nic jsme nenašli, to je další mrtvola. Je dobrý prohledat úplně všechno. Na spoustě míst nic nenajdete. Je to smutný, ale je to tak. Ale na spoustě míst najdete, třeba vidíte, frag grenade. A když se podíváte tamhle dole, jak je ta ikonka té zbraně, tak si X-kem můžu přehazovat mezi jednotlivými předmětama, který mám. Tohle je prostě lékárnička malá. Tohle je frag grenade, to je grenade, který se prostě rozprskne a ublíží. Tohle je stun grenade, neboli omračovací granát. Uvidíme, jak nám to všechno půjde. Slyším vás, tady ťapat. A ještě chvilku vydržte, dojdu si pro vás. Ani jeden nezůstane živej, věřte mi. Tak. Nic, 500 kreditů, to není špatný. A tady už jsem prohledal, co tady? Tady nic není? Tady jsou kredity, výborně. Kolik? 200? 200, taky se to hodí. A tady je mrtvola, takže tu taky obereme. Tak, probírá mrtvolu, super. Nic jsme u ní nenašli, bohužel, co se dá dělat, nevadí. Tak. Čekal tam na nás, viděl jsem o tobě, slyšel jsem tě. Tak se mě nepřekvapil, čeče. Trošku popoběhneme. Tam nic nebylo a tady jsou další. Ze začátku to bylo docela jakoby oříšek, si zvyknu na to, že musím jakoby mířit tou myší tam vlastně, odkud oni vylejzají, abych je dostal všechny. Ale se dá dělat. Nicméně, my jsme měli jít někam sem. Jo, už nám tady otevřelo, takže můžeme jít sem. A jsou... Tam jsou za dveřma. A teď bych potřeboval něco aktivovat, nějaký okruh nebo něco na ten způsob. Tyjo, zase se musím vracet zpátky, nebylo to ono? Jo, tady, podívejte. To je určitě ono, jenom se nám to nechce nějakým způsobem jako zaktivovat, co? To bylo všechno? Pojďte, teďka mě to žene tamhle jako nahoru. Že bych musel udělat, jo, tady. Ouuu. Nic
jste viděli to, jak je potřeba si dobře nastavit tu vlastně tu orientaci té kamery, abych viděl prostě to, co mám před sebou, jinak prostě stříjíte někam do boku. Je to strašně nepřirozený, je to strašně protivný, aspoň pro mě, jako možná spousta lidí to zvládne i bez toho střídat prostě jakýmkoliv směrem, ale já potřebuji mít tu kameru dobře nastavenou a střídat dopředu. Tak, teďka máme asi vypnout nějaký reaktor, který nám tady prostě likviduje celou loď. Takže pustíme tady plonstu. Deactivation failed, nepovedlo se, takže se budeme se podívat někam, kde to půjde. Naštěstí Mia je pořád ve velitelské místnosti a dává nám instrukce a říká, že musíme jít nejspíš tady sem. Jo, tady. Nějaká konzole se nám rozsvítila. Takže... Jo, to byl nějaký halonový hasící systém. Ten nám to uhasil a můžeme jít dál. Musíme deaktivovat sekundární generátor. Já bych možná prvně prošel tady tu místnost, abychom viděli, jestli nemáme tady nějaké věci, jako třeba kredity. Zatím nepotřebujeme silnější zbraně, protože tady nemáme silnější protivníky. Mám tady jenom ty malinký larvy, takže budeme používat tady tu útočnou pušku, která je na ně úplně dostatečná. A pak, až tady přijdou ti větší, který jsme viděli, který proběhl, tak přepneme na brokádu. A tady je... Ne, to je barel. Už jsem skoro myslel, že to je neprůstřelná vesta. Tady je něco jako neprůstřelná vesta nebo brnění, který je úplně super, protože dostanete ne nezranitelnost, ale neubírá vám to žádným způsobem zdraví, když do vás jakoby někdo střílí. Jenom vám to ubírá tu neprůstřelnou vestu, což se hodí. Můžete ji koupit někdy... Někdy můžete koupit dokonce i v tom Intex terminálu. A teď nemáme peníz, takže nebudeme utrácet. Chtěl jsem říct kredity samozřejmě. Co je tady? Tady není nic. Tady vypneme sekundární generátor teda, co máme dělat. Operace úspěšná. A teď všechno přestane fungovat. Jo, to je nádhera. Hej, čeče, co tam děláš? Tam stojí, něco otevírá. OK, půjdeme si s ním pokecat třeba. Nebo ne, uvidíme. Jako bohužel tady lidi mají většinou tendenci umírat kolem nás. Moc s námi nepovídají. Dobře. Čas na brokovnici. Tak, zkusíme to tady přežít. Ej, ježišmarja, říkal jsem to. Vtáhli ho dovnitř, sežrali ho. Sorry, je mi to líto. Mohl jsem ti zachránit, ale nemusí stát u zdi. Tak, tady se nám rozsvítil další reaktor, který můžeme, ne reaktor, ale další konzole, kterou můžeme použít. A vypadá to, že to bylo dobrý. Jo, teďka musíme deaktivovat kapacitátor. To jsem přesně potřeboval. To nám mohlo být jasný, že každý reaktor potřebuje mít vypnutý kapacitátor. Tady nějaká elektrika, zatím, která nás určitě zabije. Jo, musíme vypnout ten elektrický systém, abychom se dostali k těm dveřím. Elektrický systém vypneme tady, to vypadá. Jo. Konzola elektrického systému. Parádní. Tak, vypneme elektriku, zbavíme se blesků. Blesky tady budou taky docela jako zákeřná věc. S nás ještě užijeme. Lísk. A koukneme se, co je tady. Jsou larvy. Pojďte. Někde nějaký hnízdo. Přebijeme a půjdeme se podívat dopředu. Tak tam máme další terminál. Tady je další larva, kterou rozhodně nechceme. Já se kouknu, jestli tady není někde jakoby vajíčko. Tady byly velký vejce. Ale je pravda, že ty tady asi budou až v dalších fázích hry. Takový vejce, který tyhle ty larvy jakoby rodí. A ty je potřeba sejmout úplně jako hnedka. Co nejrychleji to jde. Tak, sebrali jsme 500 kreditů a nic. Tady další mrtvola. Mrtvol je tady spousta, bohužel. No, bohudík. A teď jsme sebrali log. To je docela důležitá věc, tam ukážu. Tabem se dostaneme do PDAčka. Nevím, jestli někdo ještě z vás ví, co to je PDAčko. Já bohužel jo. To je prostě takový váš počítač, který máte u sebe. A když se podíváte sem na logs, tak tady máte prostě informace o... lidé, který potkáte, o různých jakoby událostech, který prožíváte a potom informace o těch mimozemštěnech, který na vás útočí.
Já to nebudu pročítat, už jsem to pročítal kdysi. Tady jsou informace o Mii, takže pokud někdo chcete, tak si to klidně zapauzujte a proštěte si to. Je to docela dobrý si to přečíst. Ono vám to dá takový jako obrázek o tom, co se děje. Tohle je Konrad, to jsme my, takže tohle je nějaký naše bio, abychom prostě viděli, jak velký drsňák jsme a co jsme vlastně zač. Takže si to zapauzujte. A tady je informace o tady tom bastardovi, kterou jsme zabili v té chodbě. Mauler se jmenuje. Tady se vždycky píše, co je to, jak útočí, co na ní platí a podobně. Tak, já se kouknu zpátky. Super na tom pedáčku je to, že tady máte mapu, kterou můžete přibližovat, můžete se s ním takhle jako posouvat a vidíte, kam můžete jít nebo nemůžete. Je to dobrý, někdy se to chodí. A co máme tady? Tady je mrtvola. Tamhle vzadu nějaký terminál, který svítí zeleně, to znamená, že budeme potřebovat. A tady sem musíme strčit nějakou klíčovou kartu. Neboli klíč v podobě karty. A ten nemáme samozřejmě, tady se podíváme, kde by mohl být. Asi to bude někde tady samozřejmě, protože tady sem vede cesta. Tady jsou takhle, podívejte, tam je karta. Hou. Zlověsné vrčení. Tak, pojďte. Ne, já mám špatnou zbraň. Chtěl jsem si vzít v rukovnici, ale nic. Tak, sejmuli jsme i tak, není to zdá se tak komplikovaný. Tady jsou zavřený dveře, kam se nedostaneme, ale je tam nějaký small health kit, takže by asi nebylo od věci se tam podívat. Každopádně možná za chvíli. Tady tu mrtvou jsme asi už probrali. Vrátím se zpátky, máme tu ten klíč, takže teď bychom se mohli podívat, kam to tam vede a vypnout to, co potřebuje, ten kapacitátor. Popoběhni si, Konráde. Taký card panel. Vložíme tam, otevřeno, super. Tak, tady máme další mrkvolu. Tak zběžně ji prošácnem, co kdyby. A tady vypneme kapacitátor. A já sčím. Sakra. Die, motherfuckers. Ok, dobře, tak... ti nám přerušili náš proces vypínání kapacitátoru, ale to je v pohodě. Super, to jsme zvládli. Tyjo, nám, vidíte, dochází nám náboje, tady do té nosí útoční pušky. Já si nahodím brokovnici. To stojí za to. Protože teď už tady nejspíš budeme potkávat tady tyhle stejně, tady ty větší vrchy. Ups. Tam je to zamořený, tam nemůžeme, ale můžeme sem. Kredity, co? 500, 200, lepší než nic. Nalogujeme se do terminálu. A nakoupíme si samozřejmě munici. Nakoupíme si teda do útoční pušky a určitě shotkanon. Nikdy nepohrdnou nábojem do shotkanonu. Mimochodem, když se podíváte na tu munici, tak uvidíte, co všechno za zbraně tady budeme mít. Není jich moc, ale máme tady útočnou pušku, brokovnici, plamenomet, laserovou pušku a ion spike, s tím je taky docela sranda. Brokovnice, plamenomet, to jste takový jako základ, uvidíte. A my jsme si nezasejvovali, takže to zasejvujeme, protože sejvování je potřeba. Dáme to sem, save game, přepsat. Naštěstí tady nemáte žádný omezený počet slotů, respektive tam jsou jakoby 3 sloty, ale můžete to furt jakoby točit do kolečka. Tady ten způsob mě přijde docela jako rozumnej. Co teď? Teď jsme tady vypli kapacitátor, máme tady další konzoli, kterou musíme přepnout a otočit, abychom vypli ten reaktor, který tady exploduje. Operation successful, to znamená, že vypínáme reaktor v tom svou chvíli. Fission injector musíme vypnout. OK. Tak zkusme to tady takhle jako poběhnout sem. Nejsem si jistý, jestli... Ne, to je někde tady. To je někde tam. A my se tam musíme dostat... Já nevím, jestli to půjde tady tudy. Ne, tady nám to nehodí ten waypoint. Takže my to musíme proběhnout zpátky. A dostat se kolem do kolečka. Čau kému. Já tuhle zbraň prostě miluju, pokud je nabitá teda zrovna. Tak, ty exploze kolem nás jsou strašně protivný, ale jo, zvládneme to. Tak, musíme tady takhle rovno. No, to je někde tady. Tam jsou nějaký nebezpečný halonový levely.
Takže musíme nejspíš nejdřív zapnout nějaký hasící systém. Tak, to je tady. OK. Tak, zapínáme hasící systém. Lovely. Teďka to tam vysává plyn, což je perfektní. A my se můžeme pustit dál. Tak, musím deaktivovat ten injektor. Máme tady další mrtvolu. A já se obávám, že tady bude spousta protivníků. Takže budeme velmi opatrní v tomto chvíli. Jo, to jsou ty dveře, o kterých jsme stáli předtím. Tak, spravíme si trošinku orientaci kamery. Ha, tady je nějaký omračovací granát. Tam máme další terminál, který teďka asi úplně nepotřebujeme. Chaukemo, holy shit. No, tahle hra vás občas jako pěkně provětrá, co si budeme povídat. A ten, jo, tady, pozor, tady je fission injector. A vypneme tady. Tak, vypnu to. Co to udělá? Nic, zaslo to. OK. Musíme potvrdit, že je vypnutý. Tady elektrika, tam moc blízko chodit nebudeme. Jokémo. Ještě někdo? Další pán na holení. Sakra. Tak to jsem úplně nezvlád. Jo, hudba se nám sklidnila, to vypadá, že to bylo jako všechno. Mrkula. Jo, tady je spousta mrtvou. 200 nábojů do útoční pušky, perfektní. 500 kreditů, super, tyjo. Tady to byli nějací bohatní. Kapsy nad spanými věcma. Tady ten ne, to bylo jenom kolem jdoucí, ten k ním nepatřil nejspíš. Tady nějaká díra, odsud někdo prošel, to už si pamatuju. A my se můžeme teďka podívat tady do toho, k tomu terminálu, zasejvovat si, nakoupit munici, která tam bude k dispozici. Máme tady nějaký kredity, což je pěkný. A pustíme terminál, tak. Munice. Jo, máme docela dost kreditů, nebo jako v fúzovkách, není tak strašný. Budeme jich mít samozřejmě mnohem víc v budoucnu, ale teďka to je dobrý. Shotkanon, zpátky, uložit. Tady. Save game. A můžeme pokračovat dál. Nicméně, na to, jak budeme pokračovat dál, tak na to se podíváme v příštím dílu. Já doufám, že se vám Alien Breed líbí, tenhle stále je fakt dobrá. Ty hromady těch nepřátel, co jsme viděli teďka, to nic není. To je jenom takový jakoby nesmělej rozjezd. Bude jich mnohem víc. Tady budou obrovský prostě vlny nepřátel. Bosové tady budou, spousta zajímavých věcí. Pokud tady tu hru neznáte, pokud ji nemáte, tak já vám doporučuji si se na ní podívat na Steamu. Ona je v podobě takových jakoby tří her, takže nemusíte si kupovat asi všechny úplně najednou. Já jsem je myslím, když si sehnal v nějakým Humble Bundle nebo něčem takovým. Ta první se jmenuje ta první hra se jmenuje Alien Breed Impact, pak je Descent a pak je ještě něco. Možná to říkám špatně, podívejte se na to. Není to tak drahý, stojí to za to, je to fakt dobrá hra, hodně mě to bavilo, bylo to velké překvapení. Já sejmu ještě tady velkýho bráchu. Už se s tím asi nebudeme moc prdět. Ukončíme to, ať ten díl nenatahujeme, taková standardní výmluva. Příště vypneme ten generátor a dokončíme Titans tu misi. Doufám, že se vám to líbí, dejte palec nahoru, každopádně cokoliv, mějte se fajn, hrajte a uvidíme se příště, zatím čau.